Já mám tam nevěc, kukačkej, tam. No. No. Thank you.
Aspoň jeden říká, že se tím. Ne, to
Já vám dám to zjistit, nebo to zjistíte. Já vám dám do krabice. Ivane, to si vem. Můžete si vzít. Černá od tebe! Tak to je všechno. Můžete tam na palupy,
No, já mám ještě pátku, když to zkusím. Jo, tady se nikdy zavře, ne? Pora ku poráku, ne? Ale tady a potom tam... Thank you.
Ty hned doneste. Spadni, kupujesz, kolem no. Bezpecznie. Thank you.
okolo ty, zahrajeme, zpívat. Urvan je hlubý, to se nechce pořád smát. Zkupit nám asi kašku.